Tak po nějakém čase si dáme zase nějaké videjko. Tak kde jsme? Foza Itálie. Taková horská túra se tomu trošičku říká. Kdo nebyl ve Foze, není Ital. Tak, trošku zvednout. Tady to je prasácký výjezd té firmy. Ona je celá firma prasácká totiž. Tak, tam to vyšlo. Je šílené tady ten kopec. Nevím, jak ty Taliáni jezdí tu marmeládu na ložení tady z té firmy, tady ten kopec jako. Tím vole. Já mám naložených jenom tak 10 tun, no. Ale na dvoječku. A teďka drsněm doleva. Tak, jsme na vrchu. Tak a rychle pryč. Tak si to užijte a já mám pauzičku. Ale já se ozvu, kdyby něco. Zkusíme to trošičku, jde vidět, tak na vrch. Tady pěkně, no. Akorát, že já jsem v zimě nerad. A naštěstí ty cesty jsou dobré dneska. Tady tento kšeft jedu, tak jednou za rok, vždycky po roce se sem jedu podívat, jinak to fakt jako... to není dobré. Někde to parkoviště takové, tam už jsem jednou i spal. Potřebuji si spustit nápravu na návěsu, protože tady v těch městečkách a v těch zatáčkách není dobrý se zvyhlou nápravou. Taky dobrý kolem toho balkónu.
návěs bude s tama vytahovat potom. To tam zahodil. První dobrodruh s osobákem. Tak, tady je to moje parkoviště, já jdu spustit tu nápravu. Zkusím ještě popravit nějak. Jestli to půjde. Možná je to trošku lepší.
nejde vůbec vidět. Ta skluzavka jde tak pro medvědy tady udělané, to bych chtěl vidět, kde tady se vezmu děcka, co půjdu na skluzavku. To je tak možná pro ty medvědy a lišky, co tady žijou. Taky blbá zatáčka. Já už tedy asi po čtvrté, takže já už to znám celkem. No jo, ale když tady jel člověk poprvé, tak to nebylo dobré. Vesnička tady vlastně od Fozy. Do té Fozy vedou 3 cesty, ale s kamionem se dá jet jenom po jedné, jenom jednou, protože ty 2 ostatní, tak to je tak první vracečka a konec dojeté. Dětku, kde máš roušku? Kura, tak 90 na krku a na frajera, vole, to je v prdeli.
Já bych nebrzdil, ale. A je to tady pěkné, je to tady v těch horách moc pěkné. Říkám, mně to stačí vždycky jednou za rok sem. Víckrát ne. Kruháč řiďte čtvrtým výjezdem. Jak je ta karanténa, tak tady už v Itálii na tím kruháču to už nemusíš ani přibržďovat před kruháčem, to jedeš, to je tady celkem prázdno úplně všude. A jedem. Já bych brzdil. Mrtvo, nikde nikdo. A tady ta cesta je dobrá, jako tady je široká, tady je to v pohodě, no. Horší je to tady, tady za tím Asiákem. Se to bere taky v tom Asiáku takým asi jednosměrkama, ale tež snad si vzpomenu. Toto vymyslí jenom Itál, jo, prostě to vymyslí jenom Itál, mít firmu v takých horách obyčích. Tady někde to musíme prokličkovat, to městečko. Tady myslím, jak se zamoceš, tak už se ani nevymoceš. Brďo, musíme pochválit, dneska ty auta mají zaparkované celkem pěkně, to bývá horší. To se kluci snažili teda. Za 100 no, smík tam, medle, doprava. Tak, doleva, bacha na ten balkon tam, jak trčí. Tady má druhý balkon ještě. Za 80 metrů doprava a hnedle medle doleva. Letíš na ten kamion, jak kdybys viděl konec světa. No, tak ono je pravda, že tady asi těch kamionů moc nejezdí. To je taky kruháč jak svíně toto.
vidět. Přepočtená trasa. Za 220 metrů to zatoč doprava. Doprava, ano. Já bych brzdil. Byla přepočtená trasa. 2 až to půjde, otoč to. Na jednu zákaz kamionu, tož první říkáš doprava, teď zase zákaz kamionu a toto. Ne, tady to si jaký člověk nadjede, jak svině. Za 80 Však jeď, jak metrů máš doprava. přednost. No, teď si mě poušťáš, no mě to rozjede zase. Jeď, prosím tě. Další. Vychází taky celkem těsně kolem toho baráku. Za 500 metrů to zatoč doleva. Co ty tady nacvičuješ s tím osobákem, prosím tě, jeď. Za 100 metrů to zatoč doleva. Už to víme, že doleva už. Tady už jsme doma. A tady byl ještě blbý úsek. A jedem. Já bych brzdil. Že furt já bych brzdil, no já bych nebrzdil. Je 5:30. Ještě, že jsem měnil čas. Aspoň pojedu za světla ty serpentiny důle. To je blbé, za tmy to jet. Mega se měly být ty přechody. Tady je tráva, tady je to zelené. A za zatáčku bude sníh, jako. To jsem rád, že jsem tady to solo potkal, tady na tom širokém, protože tady v těch dalších úzkých bych to už nechtěl potkat, to už je tam problém se vyhýbat. Já bych brzdil. Taky dobře valil. Spotřeba dneska 45 litrů tady, to je masakr. Bacha kruháč, sjeďte druhým výjezdem. Už to víme, všecko víme. Tady mají zase napíchané ty tyčky jejich.
Já bych brzdil. Zdá chvilku nějakou písničku. Resto in piedi, non guardo, visto il vuoto e non parlo. Penso se era abitudine o se hai bisogno anche tu di me. Dirsi che va bene quando va tutto male. Se fosse uno sport sarei il campione mondiale. Un secondo e riparto, sono un treno in ritardo. So che non è facile cancellare un'immagine, come per quei ricordi che non vuoi ricordare. E noi non ci prendiamo ma ci prendiamo male. Una come te, come me, come se potessi veramente darti quello che vuoi. Ti scriverei ma poi so che alla fine ti annoi. E tu muori di noia, io muoio di noi, di noi. Stasera se ritorno da te, ti scrivo e mi si stringe il cuore. Io che tenevo un posto per te, mi lasci e non mi lasci stare. Sai che non mi va di andare via e dirti ciao, allora ciao. Stasera se ritorno da te. Hej, to je Magor, to je kaskadér. Ty vole, zabijáci. Pozabijejte se tady. Pensavo al nostro futuro come se ne avessimo uno. In fondo al nostro per sempre è durato meno di niente. Magari a te va bene così. Una come te, come me, come se potessi almeno chiederti stasera che fai. Ma non ti scrivo tanto, già so che dormirai. Ritorna al karma ma tu non ritorni mai, mai. Stasera se ritorno da te, ti scrivo e mi si stringe il cuore. Io che tenevo un posto per te, mi lasci e non mi lasci stare. Sai che non mi va di andare via e dirti ciao, allora ciao. Stasera se ritorno da te, ti stringo e mi si stringe il cuore. Fino a perdere senso, perdere tempo, perdere il senso del tempo. Ora che il vuoto che hai lasciato dentro è anche peggio di quello lasciato nel letto. Ma se mi chiami tu dammi un momento anche meno. Sai che arriverei in tempo zero. Se chiedi la luna la stacco dal cielo ma non c'è più tempo, zero. Stasera se ritorno da te, ti scrivo e mi si stringe il cuore. Io che tenevo un posto per te, mi lasci e non mi lasci stare. Sai che non mi va di andare via e dirti ciao, allora ciao. Stasera se ritorno da te, ti stringo e mi si stringe il cuore. Tak. Tady je ten úsek, který já nemám rád. Proč ho nemám rád? Protože je tam taková vracečka kolem stromku, já tomu říkám Romcova zatáčka. A já jsem se právě za tu zatáčku potkal posledně se Solem, ne? Do protivky a my jsme si nemohli vyhnout. Já nalepený na svodidlách, jo, on sklopené zrcátko, pomalý dral tam stěnu, ne, jakoby z těch kameňů, co tam mají a nemohli jsme se tam za boha vyhnout. Tady to normálně skolabovalo ten provoz. No půl hodiny, než jsme se po milimetrách vyhli, no, to jako bylo katastrofa, to jako nepřeju nikému takové zážitky. Tady. Jako teďka mám nějakých 10 tun naložených, jo, tak to je v pohodě, ale když jsem jel sem, tak jsem měl 23,5 a to je fakt opatrná jízda. Na bok. No, ty jsi počkal. Jsi dobrý.
chvilku bude, myslím, ta moja zatáčka už tady někde. By to mělo být. Proto jsem si aj spustil nápravu. Vždycky tady ten úsek chci projet vždycky co nejrychlejší, prostě abych se tady s nikým nikde nepotkal. Tady to je. Tady musí člověk fakt opatrně. Tady v té místě za tu zatáčku jsem se potkal s tím dravcem, no, italským. Nebylo vůbec dobré. No. Už měl špatně ty kola natočené, ale já jsem o něm věděl. Jsou fakt někteří šulini s těma osobákama, oni letí do těch zatáček. Vůbec tam nevidí a letí tam pilu. No, tak tady jsme 1000 metrů nad mořem, no. Teď tady byla cedulka. Tady ten úsek fakt jako to je nic moc teda. Teď fakt je to dobré, protože oni mají karanténu, oni musí být zalezlí doma, ale když tady do každé zatáčky jde skoro po každé nějaký idiot, tak to se tady fakt velice blbě jezdí. Tak, tady to chvilku stopnu a pak dám serpentíny. Tak a jedeme důle a už jenom poslední serpentíny a jsme důle.
Tady se můžete kochat. Tam, co jde vidět důle, ta krajina, ty městečka, tak tam jedu z toho kopce. Já říkám, člověk vůbec nepotřebuje nikam letět letadlem nebo tak, stačí, když si vezme jednu za rok přepravu do Fozí a to je prostě jak prostě z letadla tady. Já teda ty výšky moc nemusím, no ale hlavně opatrně pomalý důle ten kopec, protože to je tak na spálení brzd. Pozor, první závodník dnešního dne. Ty vole, dětku, ty ani nezabrzdíš s tím Fiatem tam do té zatáčky. Chura, to jsou střelci tady. Ano, já jsem měl strach od toho dětka, že poletí rovně. Tak to bude teď krásně vidět. No mazec. Myslím, že to bude taky pěkně vidět ještě ten kopec. Ono se to nezdá, jo, mám sice naložených tak 10 tun, ale to tlačí důle jak svině. To je kopec jak kráva. In montagna, mare, in una laguna, se ti trovo non è fortuna.
cellulare spento per ballare senza reggaeton. Dimmi dove e quando, dimmi dove e quando, da stasera non arrivo in ritardo e non ho più nessuna scusa stupida, non conta neanche il traffico che c'è. Dimmi dove e quando, da stasera non arrivo in ritardo, senza tante parole, manda la posizione. Dimmi dove e quando, sto scegliendo, vivo sul passo, giuro sono da te, intanto tienimi il mio posto, e non importa se da bere non c'è. Dimmi dove e quando, da stasera non arrivo in ritardo e non ho più nessuna scusa stupida, non conta neanche il traffico che c'è. Dimmi dove e quando, da stasera non arrivo in ritardo, senza tante parole, manda la posizione. Dimmi dove e quando. Tak, ještě pár zatáček a jsme dole. Se z toho točí aj ruky, kurňa, už mě to nebaví furt tam zpátky. Tak ještě poslední dvě zatáčky a jsme dole.
možná uvidíte ty města a tu krajinu, co jsme viděli z vrchu, tak trošku přiblíženě. Takže už jsme důle. Co ty tady máš radar? Na co? Že by ti tady někdo je lekanec. Tak, poslední vracečka. Oni to mají očíslované, takže jak to tady mají napsané, kluci? Tornate 1, Tornate 1. Jsme důle. Takže jo, no, tak foza dopadla dobře, kopec jsme sjeli, tak zase někdy třeba u dalšího videa, jak bude něco zajímavého, jinak je to furt stejný. Tak čus. Jak se říká, kdo nebyl ve foze, není Ital. Ne, je to tady fakt na hovno, je to na hovno. Tu zatáčku, jak neprojdeš na poprvé, tak si fakt v prdeli. Pro představu, jaké je to ve foze, jo? Jedna strana. Druhá strana.